Ahoj, dneska bych vám chtěl ukázat, jak si umýt auto absolutně ekologickou cestou a efektivní, to znamená, že si nepoškrábete lak a zároveň tomu nepotřebujete jezdit nikam na vapku. Jo, co k tomu potřebujeme? První věc je šampon, to znamená produkt, který je na bezoplachový mytí. Nejlepší je, když vlastně ten kýbl má takovou bříšku tady dole, aby takový ty kamínky a větší nečistoty, které by si zachytili v těch hadrech, tak aby vám nepoškábali lak a aby si vlastně nenamočil ten hadr v nich. Do kýblu si namícháte ten šampon. Šampon vám ukážu. Je to od firmy Optimum. Jmenuje se to Optimum No Rinse Wash and Wax. Potom se ještě dělá bez vosku varianta, to je klasická. Namícháte si to tak, že asi do zhruba 7-8 litrů teplé vody ideálně si dáte 40 ml takovýhleho šampónu. Rozmícháte do kýblu a tam si namočíte hadry. Na klasický auto velikosti, já nevím, zhruba máme tady Kodiaq. Na velikost Kodiaqu stačí asi tak 4-5 hadrů, si myslím. Hadry máme takovýhle, jsou to mikrovláknové hadry, velikost jestli 20x20 nebo 40x40, když je to vlastně roztažení, takže 40x40. A ty hadry si prostě namočíte do toho kýblu s tou teplou vodou, s tím bezoplachovým šamponem. Tak, a teď vám ukážu, co dál. Tak, vezmeme si takhle složený hadr na čtvrtiny a můžeme začít mýt, vůbec neždímeme ten hadr a myjeme vlastně takhle tímhle způsobem přes sebe tahy, netlačíme na to vůbec. Jo, vidíte to, jak je to krásně mokrý. Nejhorší je vždycky mytí na sucho. Jo, takže vůči tomu laku je tohleto určitě bezpečný. Jsem přesvědčený o tom, vzhledem k tomu, že tohle auto bylo leštěný, že tam žádný škrabance nových vůbec nevzniknou tímhletím mytím. Jo. A teď, když se na to podíváme, jak ta část byla čistá, ale když je to auto špinavý, tak vlastně je dobrý se vždycky podívat na po umytí třeba půlky auta, teda půlky toho dílu, se podívat na ten hadr ze spoda, když je špinavý, tak to otočím a další část umývám s čistou stranou. Jo? Tak. A umývám, jo? Zase po umytí těch dveří nebo půlky dveří, jak chcete, tady to už je čistý, se můžeme podívat na to, jak vypadá ten hadr. Tady, jak je to čistý, tak tam nic není, ale asi by byla špinavá ta strana, takže otočím teďka na druhou stranu takhle. Jo, a zase si vezmu čistou stranu a můžu umývat dál. Když se podíváte, tak vidíte, že to auto je celkem dost špinavý, ale to vůbec nevadí. Vidíte se na tu špínu, jestli je to vidět. Tak, můžeme utřít. Ideální je, když je auto předtím samozřejmě voskovaný aspoň a nemusí to být vždycky. Utřeme. Špína zůstává krásně v tom hadru, takový špinavý, takže můžeme si to otočit na druhou stranu. Můžeme dál obtírat. Když je velký teplo, jako je třeba dneska, tak rychle šampon schne, ale vzhledem k tomu, že
že šampon má v sobě prvky, které změkčují tu vodu, tak vám to nikdy neudělá vlastně fleky od tvrdé vody. Takže se nemusíte bát. A i přesto můžete vlastně u umytí pár dílů je začít sušit. Jo? Můžete si to sušit prostě postupně to auto. Když se podíváte, tak už to pomalu schne. Můžete vzít hadry na sušení a od toho místa, třeba kde je nejvíc toho roztoku, můžete začít utírat. Tak. Tak. A v podstatě máte hotovo, když tak suchým hadrem můžete doleštit, ale tohle to třeba vyschne, ta šmouha. Fleky tady nějaký od tvrdé vody jsou, ale to nejsou od tohohle mytí, to už zákazník asi si měl auto. Jo, takže se nemusíte vůbec bát. Podívejte se na sklo, krásně všechno utřete. Tak. Tímhle způsobem si můžete krásně umýt auto a nemusíte k tomu vůbec jezdit na vapku a je to často i šetrnější vůči tomu laku a tato zelená varianta má na sobě i vosk nebo vlastně v tom složení, takže budete mít i auto základně chráněný a bude vypadat dobře. Tak se mějte, díky za sledování a zatím čau.